Ačkoliv zářijové hory jsou ještě daleko, do Břeclavi poslední únorový pátek přijela pouť. A to ne ledajaká. Připravili ji studenti a zaměstnanci tamní střední školy Edvarda Beneše. Nechyběly balónky, kolotoče, stánek z polibky nebo skutečná střelnice, kde si mohli zájemci vystřelit plyšového medvěda nebo papírové růže. Dneska tady máme školní ples. Jaký je program? Přijela k nám pouť, respektive přijela pouť, to znamená veselé, pestrobarevné, hravé, prostě pouť. A kdo ho vymyslel, tady to téma? Žáci třetích ročníků obchodní akademie, kteří se v rámci předmětu aplikované ekonomie připravují tento ples a v rámci té hodiny a toho jako předmětu chystají ten ples a chystají to téma a vlastně to téma potom jako uvádí v tu realitu. Jak večer probíhá? Ježišmarja, myslím si, že úžasně, že to má spát, ubíhá to velmi rychle, za chvilku bude půlnoc, ani nevíme, jako, že vlastně bude. Jak se vy jako ředitel připravujete a těšíte na ten každoroční ples průmyslové školy? Tak přípravy jsou jednoduché, spíš jde o právě trošku jako podporu a to nasátí toho tématu, takže se spíš snažím nějak tak to rozvolnit a užívám si to jako hodně, je to sice trošičku taková nějaká povinnost, jsou tady nějací partneři, samozřejmě nějací hosté oficiální, ale i tak jde o to, aby se všichni uvolnili a tak nějak jako společně se pobavili a trošku zapomenuli na ty starosti, které jako běžně v té škole zažíváme. V hlavním sále se především tančilo, v předsálí se mohli návštěvníci občerstvit u baru, vyfotit se ve fotostánku nebo jen tak prohodit pár slov se spolužáky. Ve vrchním patře kulturního domu pak zábava pokračovala diskotékou. Zahájení je vlastně polonéza, kterou si natvičili žáci, dá se říct, průřezem všech ročníků. Ta další část pokračuje, to mají připravené žákyně prvního ročníku obchodní akademie a spolu s nimi vystupovali i holky z tanečního studia Activity. No a tento rok máme takové trošku půlnoční překvapení, které si připravili naši všichni pedagogičtí pracovníci. O jaké překvapení se jedná? Je to cirkus show, takže překvapení to bude asi pro některé hodně velké. Jak komplikované to bylo nacvičit všechny tady ty představení, se cvičit celý ples, nějak to dát dokupy? Ten ples organizují žáci třetích ročníků v předmětu aplikovaná ekonomie. Je to vlastně vybraných asi 45 žáků pro tento rok a vlastně ples se připravuje už od září, takže toho času bylo poměrně hodně, ale jak to víte na začátku, prostě to celkem jde takovým pomalejším tempem a pak to nabírá na obrátkách, takže ten konec už byl hodně náročný. Ale stihlo se to, což je v pořádku. Jaký byl zájem o to vůbec ten ples pořádat mezi studenty? Tak ten zájem je každoročně poměrně velký, takže proto tentokrát těch žáků je i hodně, je jich 45, jak jsem říkala, jsou to vlastně dvě třídy, nebo skoro vlastně dvě třídy, takže tentokrát jsme měli pomocníků opravdu hodně. A teď jsme viděli vystoupení prváků, o co se jednalo? Tak bylo to tancování a jsou to vlastně taky holky, které chodí do aktivit, takže si připravili vlastně v rámci vlastně hodin tělocviku takové jako taneční vystoupení. Nachystat ples pro takový kolos, který združuje střední průmyslovou školu a obchodní akademii, není vůbec jednoduché. Není proto divu, že studentům pomáhali učitelé i další zaměstnanci školy. Na přípravě plesu se podíleli hlavně žáci předmětu aplikovaná ekonomie, také samozřejmě učitelé a zaměstnanci školy a samozřejmě rodiče, kteří přispívali do tomboly. Kolik máte vůbec cen v tombole a jak se je dařilo schánět? Cen v tombole tento rok jsme opravdu trhli rekord, protože máme 762 ve vedlejší tombole a v hlavní tombole máme 22 cen, takže opravdu se žáci snažili. Je to rok od roku horší, taky vždycky na začátku musíme hodně připomínat, ale ke konci se to celkem sype rychle. A tímto bych chtěla poděkovat všem sponzorům, kteří nám poskytli jak věcné, tak finanční dary do tomboly. Chtěla bych poděkovat všem rodičům, pedagogickým pracovníkům i nepedagogickým pracovníkům, protože dá se říct, že opravdu celá škola se na tomto plese podílí. Hlavně bych chtěla poděkovat opravdu studentům, protože tento rok se snažila. Myslím si, že i ta výzdoba a všechno kolem, co jsme sehnali, tak si myslím, že je super.
A kdo vám tady hraje? Hraje nám skupina, v hlavním sále hraje skupina The Teachers, v předsáli nám hraje cymbálová muzika Modruša a nahoře DJ Cibin. Takže zábava bude až do brzkých ranních hodin, nebo i do pozdních ranních hodin? No, asi tak. Ples školy je mezi studenty právem velice oblíbený. Co ale čeká školu v těch následujících týdnech? Bude to také taková zábava? To nejzásadnější samozřejmě jsou přijímací zkoušky, tím, že je celá republika, takže to je úplně to nejzásadnější. Musím říct, že aktuální stav vypadá, nechci to zakřiknout, velmi dobře. Naplníme všechny obory, ne sice zatím asi úplně jako stoprocentně, ale jako otevřeme všechny ty nové obory, takže budeme mít všechny ty tři nové licea. Pedagogické liceum je obrovský převis už teď, takže bychom naplnili možná i dvě třídy, technické, ekonomické, tak jako půl na půl. Instalatér taky zajímavý, elektrotechnik pro automatizaci a robotizaci s podporou FOSFY, výborný, čtvrtý nejžádanější obor z 15, které škola má, takže skvělý výsledek a teď jenom, aby se to všechno jako potvrdilo od září, aby to jako dobře začalo.